Ahoj u třetího dílu z herny pak Minecraftu. Dneska už se spustíme do nějaké té automatizace a první, co je třeba udělat, je, aby jsme měli nějakou energii. Zrovna si zkusíme více generátorů. Takže vypsal jsem si generátor. A našlo mi všechno, co obsahuje generátor. Takže wind generátor a zkusíme si třeba první coal generátor a dělá se z cobblestoneu, z iron casingu. Takže iron. Teď už by to mělo jít. Jo, a kde jsme vzali tenhle ten black quartz? Tak ten nacházíme a je v tomhle tom. A když si to pak přepálíme, tak dostaneme z toho tenhle ten kvart černý. Takže máme první čas a už jen coal. Zkusíme využívat i tady toho přepáleného, toho můžeme mít kolik chceme, když natěžíme destiva. A máme generátor. A dostali jsme nějakou knížku. Jasně, manuál. Getting. Takže video, story about. Crystal and resonator, coal generator. Takže si to umístíme. Třeba zatím budeme to dávat na tuhletu stranu. Uvidíme, co z toho bude. Takže tady něco dáme dovnitř. Když je to coal, tak je to na uhlí. No a generuje nám to. Takže na jeden uhlí dostaneme, ještě nám to generuje. Škoda, že nám to neříká nic, kolik toho generuje. A ještě si zkusíme tady vytvořit třeba tenhle ten stirling. Ale vypadá, že na uhlí nám toho dává dost. Takže třeba ještě ten stirling, ať to máme z čeho porovnat. A redstone nám chybí. Redstone už jsem našel, mám ho docela dost, jak vidíte. Takže v tom není problém teďka. Takže piston. Nějaký kolečka. A potřebuji dvě. No a furnejsku. A teďka redstone brick. Takže musíme si nechat přepálit cobblestone. Ne, myslím, že nějaký přepálený bych tu měl mít, ale málo. Tady z toho potřebuji, jo, jasně, 4, nebo že by tu, je to málo. Jeden nám chybí, takže musíme chvilku počkat, než se nám to dopřepálí. No ale budeme mít aspoň do příště nějaký už vypálený. Až budeme potřebovat, tak můžeme to vyšláhnout a budeme mít stone. Takže
Takže Stirling a je hotovo. Takže si ho taky položíme. Třeba sem. Burn, takže něco na vypálení. No a tady nám to už ukazuje, že dostaneme 15 000 RFek. A tady jsme dostali z toho vypáleného 48. Takže tenhle ten koul je mnohem účinnější než tahle ten Stirling. Takže asi si zapojíme ten coal generátor a uhlí si budeme vytvářet. A kdyby nám došlo uhlí, tak tomhle tomu se dá spalovat i. No, nedá. A z toho dostaneme 2,5. Jde tohle to taky vypálit tady? Taky. No a tady jsme dostali z toho 9 ze dřeva. Takže je mnohem účinnější tady spalovat nějaký uhlí. Takže co dál? Dál si vytvoříme smelting. Třeba tady alloy smelter. Takže potřebujeme zase. Nevím, proč to nemůže brát z vedlejší, ale. No, prostě ta nebere. Takže potřebujeme 3. Pak Machin Kaysen. Takže Gold Nuggetky. Z jednoho máme 9. Plus redstone, plus copper. A z toho bychom měli vytvořit tady basic kapacitátor. Ještě iron brass. Cauldron. A chybí nám iron. Ten teďka nemáme, ale vezmeme si tady. A necháme to rozpít. No, a ještě bychom mohli tady vytvořit si jednu předlohu pro ingot. Ale to potřebujeme ještě zlato. Tak to máme už. Půjdeme si vylejt jeden blok. Zlato se nám taky vylejvá. Jo, tady už to tuhne. A vytvoříme si předlohu pro ingot.
Takže můžeme dál si ještě vylejt. No a teďka, když budeme potřebovat nějaký ingot, nebo nám to zbyde jeden ingot, tak tady v pohodě si to můžeme vzít. Máme tady nějaký ingot ze stonu, tak si zkusíme, jestli to půjde. Jo. A máme ceret brick. Tak to je zajímavý. To by mě nenapadlo, že takhle to bude základní kámen pro tehle ten Tinker Construct. Se dá dělat i z klasický stonu. Když tam hodíme, rozpečeme. No ale teď máme dost železa, takže budeme pokračovat v tom Allsmeter. A máme aloj. Tu si hodíme vedle. Mělo by se to začít nabíjet. A ještě vytvoříme si mil. Sakmil. Takže a tomu potřebujeme flinty. Nevím, jestli máme pevně, tady nemám. Nevadí, ty jsme taky nějaký našli. Zase. Jo. A nemáme železo. Takže další piston. No a teď to bychom měli už mít. Jo, zase flint nám chybí. A máme sakmil. Jenomže zatím nemáme kabely, takže všechno budeme házet kolem těch sakmilů. Tady máme plný. Zkusíme si udělat třeba tady. Ještě si tam dáme česku. Protože se to dá dávat i vedle. Takže když si to takhle nakonfigurujeme a dáme ven, tak nám to bude vyhazovat do této česky a nebude se nám odspávat. Takže když tam dáme cobblestone, budeme mít tyhle ty flinty.
A tady uděláme to taky. Takže když budu chtít, aby to vyndávalo, dáme push a všechno, co vypálíme, půjde nám do česky a tam to najdeme. Je tam větší prostor pro uskladnění. Takže teď už můžeme ji vypalovat. Tady máme nějaké recepty, co můžeme vytvořit. Máme tu chleba. Když necháme vypít chleba, tak dostaneme toasty. A ty jsou mnohem výživnější. Jen budeme muset přepalovat si to dřevo. No. No ale dřeva máme tady dost, takže v tom nevidím nějaký problém. Takže si toho hnedka nějaký hodíme, tam ať máme. Tady dostali jsme z toho grafu a ten můžeme znovu rozdrtit. Ještě si vytvoříme kostku. Takže si vytvoříme nějakou kostku nebo kapacitátor. Podíváme se. Kapacitátor se tvoří z těch, z block redstoneu a má to kapacitu 1 milion, druhý 5, tady už je double. No a kostka basic má kapacitu 800, pak má 3,2 a tvoří se trošku z energie. A ty se vytvoří v krafťáku, ale tyhle ty metal infuser. Takže nejdříve si zkusíme vytvořit tyhle ty basic 4. Máme jen jednu kostku redstoneovou a železo. Jasně, železo nám už zas došlo. Ještě máme tam jeden blok a zkusíme si rozmeltit jeden, kolik nám to dá.
Dostali jsme 4 orečka. A když je vypálíme, takže z jednoho ironu jsme dostali 4 tyhle ty. Tak to je, myslím, lepší. Takže budeme radši tady drtit a než používat tuhle tu pec. No a když máme tohle ten, tak bychom mohli si ještě vytvořit nějaký kabely k tomu. No, že bychom ještě si vytvořili ten infuzér, když už jsme u toho, jestli máme na to. Takže infuzér, metalurgický infuzér a potřebujeme osmium. To bychom měli mít. Takže osmium máme a jestli půjde drtit. Hnedka uvidíme. Tak tady už taková výtěžnost není, ale pořád myslím dobrý. A vidím, že to dává náhodně i další prášky. Takže osmium máme. Jdeme tvořit infuzer. Takže zase dvě tyhle ty. A tu umístíme tady vedle. Jo, takže Q-byl. A to je z energočlánku a tohleto se tvoří ze železa a z redstoneu. Jo, my nemáme kabely. Aby jsme to tam připojili. Takže kábel. Z rubru. Z rubru. Ten nemáme. A steel. Steel se tvoří ze steel dust. Jak se tvoří?
steel ingot. Takže je to Enrich ingot a charcoal ze železa. Takže několikrát přepít železo. Tak jsme to konečně našli nějaký, který bychom mohli použít, ale my nemůžeme mít. Takže takhle. Jo, já si to můžu nastavit, takže ještě jednou. Input. To je transport. Jo, takže energii v tom máme a už jen stačí tam dát nějaký to železo a uhlí. To jsme přepekli. Tady můžeme pak dát nějaké upgradey, aby to bylo rychlejší. Stačí nám dva a redstone. Teďka bychom to měli dát jen vypít. A máme styl, jasně. A můžeme si vytvořit náš první kabel. Jednoduchý, ale funkční.
Takže nám tady zbylo 120, to je 6 kousků. Takže budeme dál pokračovat v té klubě a to bude poslední věc dneska, co si uděláme. Takže tady potřebujeme železo a redstone. Takže redstone. Železo, 4 kousky. Takže doděláme si ten redstone. Máme tady 5 kousků. A jedno železo si vezmeme odsud. A tohle to jsou ty alojky, které jsme potřebovali. Možná budeme potřebovat trošku ještě zlato, takže si rozhodíme zlato. Hned se podíváme, kolik budeme mít zlata. A 2 kousky. Tak zlato trošku víc bere energie. A je pomalejší. Takže zlato potřebujeme a redstone. Nedá se to stakovat tyhle ty. A tady ještě potřebujeme sklo a steel. Sklo bychom tu měli někde mít. No a tady máme taky písek ze štěrku. No a teď bychom měli mít celou kostku. Tu si třeba můžeme tady dát k tomu generátorovi. Výhoda, že tady můžu dát věci a ty věci se mi nabijou.
Ještě to propojím kabelem, ale nebudu mít toho tolik, no. Takže tohle to ještě dodělám do příště, vytvořím si ještě nějaký kabely, abych měl jak propojovat. Ale tady ještě nějaký ztracený kabel. A jsou odolný docela. Takže ty jen tak něco nezničím. No a díky, že jste se podívali na třetí díl z Hermipaku v Minecraftu a brzy bude čtvrtý. Takže zatím.